máme tu pokračování videa na hradech a zříčeninách, jo. Právě teďka na jednu takovou srajdu vylejzám. A myslím, že to bude dost hustý, protože když se kouknete, už vylejzám pod nějakou hradbu. Myslím, že je někam vylezu. Tohle bylo hustý, potřebuji si utřít ruce, mám kapesní. Můžeme jít dál, projdeme tady za kulisí Hollywoodu. Nevím, jestli je tohle úplně Hollywood. Hezký. Máme dokonce zábradlíčko. Taky les. Myslím, že tady bych mohl někam vylít. Správný Big Mac. Jako správný Big Mac. Čafu fix. Jdeme dál. No, když se to tak vezme, tak jsem tenhle přísný zákaz neporušil. Jo. Nějak tak se to určitě stalo. Je tu ještě jedno pravidlo. Jenomže my jsme rebelové. No, úplně zase takový rebelové nejsme, ale... Dalo by se to tak říct. Takže jdeme dál. Tohle by mohl být konec dílu o zříčeninách a hajadech. Jo, takže kdybychom našli něco dalšího, tak čau.